No, ale zdá se, že je pane ministře, ale prosím vás, tak jde o to, pane Starku, opravdu, jako řekněme si na rovinu, jeden z vašich argumentů je, že restaurace, hospody, třetina se zavře, možná, a lidi přijdou. Takže o to vám už nejde, takže vy teď už nehájte tedy restaurace a jde vám o to, jestli to pomůže, aby lidé přestali kouřit. Kouření jako takové, já jsem řekl na začátku, pokud si vzpomínám, že my absolutně nehájíme to, že by se v restauraci chtělo kouřit. No tak se víc, takže vy souhlasíte s tím, aby byl zákaz kouření. A to jde samozřejmě. Ale ten klid, to k čemu... Při restrikce nikam dotazníkové akce kuřáků dospělí byl dotaz, kde začali kouřit. 24% dospělých kuřáků řeklo, že prvním místem, kde začali kouřit, byla buď hospoda, nebo bar, nebo diskotéka. Takže čtvrtina lidí ty kroky proti kouření nebudou, to nebude v jednom kroku. Tam je třeba sérii kroků a jeden z kroků, aspoň já ho vidím, omezit kouření v těchto zařízeních, o kterých mluvíme. Jestli to mohu říct pár slov, tak tady běží taková diskuze, zda kouřit nebo nekouřit. Je to dneska, tak jako každý jiný den, zemře v naší republice 50 lidí v důsledku nemocí způsobených kouřením. Mně připadá, že my jsme nejen z kouření, ale i z lidí udělali biznis. Že člověk a bohužel i dětí se stalo 10%